Na půdě Akademie věd České republiky se v květnu uskutečnil workshop o audiodeskripci. Zúčastnili se ho zástupci vědecké komunity, tvůrci zvukového popisu i lidé se zrakovým postižením, pro které je tato služba určena. Když se chce nevidomý dívat na film v televizi nebo v kině, tak má vlastně možnost jenom slyšet. Výzkumnice audiodeskripce Jana Holšánová, Univerzita v Lundu. Slyšet dialogy, slyšet zvuky z filmu, různé zvukové efekty, ale nemá možnost vidět, co se děje na scéně. Tomu účelu pomáhá audiodeskripce tím, že audiodeskriptor popisuje prostředí, postavy, jejich gesta, výrazy obličeje a jejich vzájemnou interakci. Je to autorská práce. Tvůrce audiodeskripce Marek Salaba, Sjednocená organizace nevidomých a slabozrakých ČR. Je to o, bych řekl, zkušenostech, zároveň ale i přizpůsobení se tomu dílu, protože jinak se bude dělat audiopopis hrané tvorbě klasické, jinak by se dělal audiopopis hrané tvorbě třeba pohádka. A jdeme vteřinu po vteřině tím dílem a hledáme ty správné formulace, které co nejvíc vyjádří to, co se tam stalo v té obrazové složce. Ukázka z filmu Jiřího Vejdělka, účastníci zájezdu. Jolana přišla k Vladimírovi. On váhá. To zvládneš. Bere jej za ruku. Odcházejí tančit. Myslím, že náš workshop je unikátní v tom, že přivedl k jednomu stolu zástupce 4 skupin. Pořadatel workshopu Petr Kaderka, Ústav pro jazyk Český akademie věd ČR. Pro nás bylo právě důležité, aby tam se nesešli jenom výzkumníci, ale aby tam byli právě uživatelé té služby, to znamená nevidomí a slabozrací, a aby tam byli také ti tvůrci těch audiopopisů, to znamená ti praktici a samozřejmě i nějací zástupci těch zainteresovaných organizací, třeba Česká televize jako veřejnoprávní médium, kterému vlastně zákon ukládá, aby se audiodeskripci věnoval. Naše služby pro nevidomé diváky jsme zahájili v roce 2012. Vladimír Salcman, vedoucí oddělení služeb pro smyslově postižené diváky České televize. Kdy jsme přistoupili k výrobě zvukového popisu u předvyrobených pořadů a někdy v červenci 2013 jsme začali také zvukově popisovat živé vysílání. Díky tomu, že Evropská unie přijala nějaké zákony k audiopopisům, tak Česká republika je musela taky akceptovat. To je dobrá věc. Luboš Krapka, ředitel nadačního fondu Matilda na podporu osob s těžkým zrakovým postižením. Ale současný problém je, a doufám, že se vyřeší, je v tom, že televize nebo ty autoři toho audiopopisu nechtějí moc naslouchat uživatelům, těm, kterým je to určený, to znamená zrakově postiženým. Od roku 2013... Nevidomý divák Jiří Majer. Kdy se přestali překládat cizojazyčné rozhovory s respondenty do češtiny, tak jsem podnikl řadu pokusů o nápravu. Vždycky jsem skončil u nějaké vágní odpovědi z diváckého centra. V našem výzkumu ve Švédsku na Lundské univerzitě máme mezioborový tým výzkumníků a spolupracujeme s cílovými uživateli v několika projektech. Takže na základě našich i těch mezinárodních zkušeností bychom mohli přispět k tomu, že i v České republice se tento proces bude provádět podle mezinárodních směrnic a standardů a přizpůsobí českým jazykovým podmínkám. Ta akce Akademie věd byla přínosná v tom, že se začalo o zvukovém popisu více mluvit, nebo doufám, že začne více mluvit. A to otevírá cestu pro další různá setkání na různých úrovních, a kde bychom si mohli leccos vyjasnit a mohli bychom se posunout trošku dopředu. To by bylo fajn. Cílem našeho setkání bylo jednak zjistit příklady dobré praxe, poté identifikovat nějaká problematická místa, kde je třeba ještě věci prodiskutovat, a pak také nasměrovat další výzkum a ukázat, jaké by byly možnosti další spolupráce mezi zainteresovanými skupinami. Byla jsem velmi mile překvapena
bohato účastí ze strany cílových uživatelů, protože opravdu měli velký zájem na tom se angažovat i v budoucnosti a pomoci dát zpětnou vazbu audiodeskriptorům a spolupracovat. To bylo velmi radostné vidět, jaký je velký zájem. Vyrobil odbor audiovizuálních technologií divize vnějších vztahů Střediska společných činností Akademie věd ČR.